Nazdar lidi, zdravím vás po dlouhé době u Hexlash Mineu. Jak si můžete vidět, tak jsme skončili tam, kde jsme naposled vypli, tedy v nějakém tom, teď nevím kolikátý to byl díl. A mám pro vás dvě důležité zprávy. A to, no spíš chci rozprávat o něčem důležitém. Tamhle by možná mohlo něco být. Ale že Hexlash Mine už asi se natáčet nebude. Neboli přejdeme k Tekitu. Určitě vás to některý naštve, že jste se těšili, že tady prozkoumám další věci, že tady něco s failem, ale bohužel mě už, abych popravdě řekl, tak vlastně tady už se asi nedá nic moc prozkoumávat. Protože tady jsou jen ty dungeony, že jo? A to je takový nic moc, to si každý musí projít, sami tady vlastně baráček. Aha, tady mám ten svůj. No a dneska to bude takový, no. Dneska tady půjdeme na výpravu poslední naši. Jo, vlastně já můžu přepínat, jo. Jsem tak trošku dneska jenom... musím vydechovat, že jsem včera lehce byl na úžasný takový pár, no pár, spíš jsme šli do hospody. Vyvíjelo se to dobře, no a potom přišly panáky a to už pro Sargiho je špatná věc. Na to já působím trošku, na to jinak působím, no. Ale tak to nevadí, já už se cítím teda líp, teda ale pořád na mě doléhá takový takový ten, to co prostě ze včerejška, prostě opice. A no, tak to si hezky pobijeme. Takhle. Já jsem Warrior a mám tyho hůlku, to je vážně dobrý. Se omlouvám, se musím. Doplnit tekutiny. Ach, jinak bych tady pošel žízní. A tohle je Fields a level 2. Ale level 2, že by se to nějak začalo vyvíjet. Konečně. Tady jsou kuřata, ale ty jsou level 1. Jsem a level 3. Jo, už jsou tady třetí levely tyhle, ty slimíci. Slepice pořád. Wow, giant krysa, pavouk. Byl souboj. Zase, jak můžete vidět, tak je to úplně, teď ty souboje takový slabý. Hele, boss, nebo spíš mobík silnější. Tak dobře, nebo tě uspamujeme tě, uspamujeme tě, prstýnek, na to se podívejme. 10% snížení. No co, můžu nosit dva prsteny, to mi nevadí. Takže... už tady začíná... wow, ale nagové, pojďte, nagové, uvidíme, kdo je tady silnější, vať. Slime. Mrtvej. No, a vlastně jsem se chtěl povídat, byly to dvě věci, co jsem chtěl říct. Jo, ještě bych chtěl říct, tedy že... budu mít teďka ten reparát, takže doufám, že se povede. Zelená věž, creeper level 3. Doufám, že se povede a budu určitě, teda v září 100% začnu se teda věnovat určitě naplno Assassinu Creedovi, jedničce. A jak jste si mohli všimnout, tak že já nejsem nějaký expert přes to, ale určitě si dočkáte pokračování, lesky. Nahozená. No a co, postavíme to z vlny. Já mám ty meče. No a to hozím ještě před sebe, to je hezky. Takhle. Tak se dočkáte určitě pokračování jakožto druhého dílu Assassina Creeda. Já jsem to nedomyslel, já jsem kokot. Že Assassin's Creed, co by bylo, že bychom hráli Assassina Creed jedničku a potom bychom si nezahráli
dvojku, to by bylo takový špatný. On je tady. Tak určitě chci, až dotočím Assassina Creeda jedničku, tak chci, tak chci začít natáčet 100% dvojku. A no, to by bylo asi tak všechno, co jsem chtěl říct. No vlastně. Jo, a že budou vlastně... bohužel to neříkám moc dobře, ale bude asi snížení mého extra uploadu. Protože, jak se jsem lepší, no tak vždycky jsem házel videa, no jo, ale teďka jsem... Lucina! Vždycky jsem házel strašně rychle videa. A to bylo tím, že jsem házel strašně videa, protože jsem je dělal v Camtasii 7, která udělá je jakoby, jak bych to řekl, že jsou... oni jsou menší, oni jsou vlastně, no jo, jsou menší vlastně, jsou menší, ale, ježišmarja, až se vymáčknu dneska, prostě Camtasia 7 dělala ty videa menší, renderovalo se jakoby menší velikosti, ale byla taková pochybná kvalita, nevím, přijde, že je tam jiná kvalita. Ale tohle je ostrý. Tady to bude bolet. A už jsem si vstoupil na to místečko, kde se osvítilo. Kde mě to osvítilo. Pojď. Tak, pojď dolů ty a roztočíme to s krumpáčem, to nevadí. Tak to roztočíme ještě s krumpáčem, pojď poslední a točíme se. Kde se tady tenhle bere? Jo, tohleto, cože? Tak to je dobrý dungeon teďka zatím, líbí se. Teď mě můžu takhle spamovat hnusně, jo, tak to se stáhnu do spodního a vymyslím plán. Takže, napřed se napiju, to je důležitý. Ah, možná kola není dobrý nápad na žaludek teďka. Ale uvidíme, třeba to bude lepší. Počkat, to nepotřebujeme. Tohle to teďka taky ne, máme torčku, dáme si jednu torčku sem. A u těch šípů jsem si nabral teďka. Grimblow. Co je tady ten? A i ten demon stade lepší. A mě vážně není dobře, to je hrozný. Pojď sem. Ty vole, vás tady je, kluci. No je, pohladím vás palicí, pojď sem taky. Skočíme. Roztočíme, vyskočíme, roztočíme. No je dobře, že mi teď tam ona se nabíjí rychlejš. Hotovo. Je, tohle vypadá blbě, tohle vypadá fakt blbě. Zombie pou. Jo, oni tady mají pod tím ještě ty další ptákoviny. Jo, schodil jsem ho dolů, dobře. Rozbito. Roztočíme se. Roztočíme, uvidíme. Tam je ten nějaký zase kleň. Tyjo, tohle. No jistě, teď padají šípy, jo. Jo, jakože jsem je, že jsem do něj vystřelil dva šípy, no to jo. Ale. Ou, ale tohle je vyšší ta věž, se mi zdá. I tu je další to patro, že jo. Tak pojďte. Nebýt tam toho žebříku, tak jsem
prčicích. Protože to by mě asi lehce dostali. Ale tady jich je jak... No, tohle vypadá pro mě špatně. Oni mě zatlačili do rohu. Modrej zombík! Co to je? To vypadá jak... Aj! Jaj! To vypadá jak ten... Jak Slenderman? A to nerozbiju kvůli vám, vyburti! Nodíme za. Ukážu vám takovej charge, že se z toho nespamatujete. Já jsem ho zabil, no dobrý. Rychle. A šestý level přišel. No vidíte, šestý level, to je špatný číslo, proto skončíme radši s touhle, skončíme s tamtou. A zase pro... Jú, ta výjež je dlouhá. To je dobrý, takže zase tady... Mistrně musím, jo. No a teď si to nahnávat nebudu, ty vole, tady jich je. No a hned nahoru teda, tím pádem. Zabiju ho na jednu ráno, to pavouka? Ne, nezabiju. Co to tam je? Vypadá jak nějaký super, super zombík, ty jo. No něco takovýho. A ty pavouci si na mě čekají, no mě čekají. Takhle, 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 takhle. A rozbijeme to v rychlosti. Dobrý. Myslím, že jsem udělal dost krásný dungeon, jsem si prošel. To si mi děláte srandu. Ale si tady počkám teda. A udělám si ten. Udělám si nově. A co je tady to? To jsem ještě na přišel. Abych teda, já jsem zase na to pití, ale abych řekl pravdu, tak pořád je tu dost na prozkoumávání věcí, ale myslím, že nás to nebude nějakým způsobem, to si prozkoumáte sami, ono je to všechno na vás, že jo, jak vy do té hry, jak se vám to líbí, že jo. Takže stejně polovina tady z nás, co jakoby... Co se teda kouká, tak 100% tuším, že přijde, vidí, aha, Sargio, dobrý, jo, Sargio, dobrý. Přijde, jenom zapne prvních 10 vteřin a dá like nebo dislike. Takže, ale tady jich zase je, kluci, nechte toho. Nechte toho, tady velký kuře. Jako direčík, jako nasraný kuře, nebo já nevím co. To je hrozný. Jinak bych se chtěl ještě omluvit za minulé, za tu ozvěnu. Bylo to tím, že jsem neměl sluchátka, teď nemám teda taky, ale ta ozvěna byla podle mě asi z toho, že jste tam slyšeli ten, ne. Slyšeli jste, ale zase tady ten buk. Jo. Že jste slyšeli ten hlas. No tak tady to kladivo bych chtěl vidět týpka, co si ho nasadí. Vždyť to má všechny staty dolů. To je horribly kurzec spike mace. To je hrozný. Tohle taky hrozný, tohle to se ještě dá. A já už mám vlastně všechno zničený. To je hezký, no. Takže jsme šli celou tu cestu, abychom našli všechno se snižující, ty bláho. Disco stick. Cože? Ej, disco. Takže dneska to opravdu bude jako krátký díleček, jenom na to, že jsme se chtěli rozloučit s Hexlashminem. Určitě někteří se ho zapaří, stejně se to dá nějakým způsobem ošulit. Jako, nemyslím, nechci vás teďka navádět do žádných kreků a do žádných hloupostí, ale... Jo, už se dá kreknout. Ale to je jiná věc. Takže, myslím si, že dneska tady vylezu ještě z dungeonu, projdeme se ještě kousíček. Tady zase tyjo, zase se spavli pavouci, nebo jo, to nějak napadali. Ukáž, disco. To je hrozný. Mlátit vás do hlavy.
Mlátit vás do hlavy, tebe taky. Tak. No, tak určitě ten Hexlashman je většinou, já tuším teda, že je spíš pro multiplayerový využití než takovýhle single, co jedu já, protože si sám můžete říct, a vrší, sami si můžete říct, že je to takový pro víc lidí, že jo, no, protože jsou tady ty expy a takové ty věci, a ona je tma, to je blbé rozloučení. A hned vedle dungeon, další, že by se dneska zvládl dva dungeony a konec. Dva dungeony a konec, to je dobrý název, to asi pojmenuju. Takže dva dungeony a konec, ale je tu tma, jak vy víte kde, že bych mohl být prostej, jak tma, jak v p... No tam přesně. Nechtěl jsem být prostej. Tak, tady je tma. Ale jak to tady by mělo svítit normálně? Vždyť je tady to, vždyť jsou tady torčky. No ale dokonce dvě, bacha na mě. Jo. Jako kdyby se to bugovalo úplně nehorázným způsobem, no tady. Ale tady se bugují nehorázným způsobem, i ty minioni tady vůbec nejsou. To je divný. Jako žádný minion time, nebo nějak tak, jako co. No ale oni tady mají udělaný i to, že, hele, můžu rozbíjet vlastně, tohle nemůžu. To je špatný, a vůbec jsem. Ne, ono mi to spadlo. Tak nic. Tak dáme takhle a uděláme kruto přísné kombo. Dobré. Pavouk. Nazdar pavoučku. No já vím. No tak jsme prošli celý dungeon, protože tady končí, tady je truhla, no a mám v tom věci. Ale ty nepotřebné hlouposti, co jsem nazbíral. To je serpent. Ježišmarja, nechej mě bejt. Serpent Hollybolt. A jo, to si dáme taky. A tohle rozbijeme. Už doufám, že jsme rozbije ten krumpáč. A tak nic. Zapálíme ho. Nepotřeba, nepotřeba, jak se povídá. Tak tohle uklidíme do této čestky. Fire Resistance, s touhle helmou bych tady teoreticky měl přežít v lávě. Oh, fajné. To si schováme, to je dobrá věc. Elvish hatchet. To je fortitude. Jo, heal, takže 15% durability, tak to si ještě schováme, stejně to použiju. Šípu máme dost, zase. A kous, to byl hnusný kous. A ještě projdem, jo, budeme to šípovat, šípovací tou, o tady sedmička, tyjo. Uděláme kulomet, rotační, šíp. Když to natáhnu víc, tak je to tak. No, nebudu střílet čípy, to je unavující. Hele, za jeden. Hele, za 20. Za 31. Nechte to být, nechte to být. No, tak co se mi blít? Co tady má být, jako? Nezájem. Hala jsem rozbil momentu. A jsem jim rozbil strmý. Proto. Tak. Slej mi nesnaž, oni... Nejenom, že pořád po vás skáčou. Jsou úchylové. To za prvé. Ale jsou prostě úchylní. To je hrozný. Tak. Hala. A neumějí plavat, to je základ. Škoda, že ho nemůžu nahnat. Jo, oni vlastně to... Jo, tady můžou, ale... Ne, nemůžou, jo, tady vidíte slimík pod vodou. Slimové nemůžou nad vodu, takže... Hm.
Chudáček Slime, až je mi ho líto. Tak. Jsem měli dát nějaký piraně, nebo něco takovýho, v tom módu to by bylo dobrý. Ještě něco z Mock Creature, jednoduchý, tak. Tady to je takové, no jasný, to vede sem. A my jsme tady, poslední dungeon, poslední místo. Takže já myslím, že dneska už jsme to asi prošli docela dost, nebo spíš, že zase jsme si prošli a předvedli, jak to vypadá v Hexlash Mineu. Takovej ten základ. A už je to jen na vás, jak si to vyvokočírujete, retorčky. Vždycky, ale byly tady, jich tady bylo hodně, těch retorček. Takže já to takhle. Takže, co bych jiného řekl, takže já jsem s vámi loučím z Hexlash Mineu. A budu se těšit na další díl, který bude Světe div se, z Tekitu. Což je něco jako Technic Pack. Nebo teda spíš něco jako, no Technic Pack vlastně. Ale není to úplně jako Technic Pack. Je to jako Technic Pack, ale úplně to není jako Technic Pack. Takže se těšte na další faily, že já nebudu vědět vůbec, co mám jako dělat a takový ty věci. A jinak ještě si musím teda opravit modloader, protože mě nechte, ne modloader. Jak se to jmenuje? Tu blbost. Hele, resist. Wow. To jsem si nevšim. Počkat, můžu tě bouchnout? Ne. Teď se úplně blbě pohybuju. Úplně blbě. Počkat, jak budu mířit takhle? A musím to mířit na něj. Jo. Počkat, takhle obrazím. Takhle tě sundám. Je to tam, hezky a... Počkej, to jako, že jsem byl u těch torček, kde torček, nebo ty rezisty házeli to. No vidíte, je tu plno dalších tajemství, které můžete odhalit. A my už tedy zmizíme. Takže, luck, těšte se na další díl Sargyho dobrodružství, kde se objevíme v Tekitu a budeme tam dělat, já nevím co, ale určitě tam zažijeme spoustu srandy. Ještě nás potom čeká Vanilla. Takže, čau.